Dámy a pánové, dobrý den, tady Artify, já vás vítám u nového a dlouho slibovaného Let's Play ze hry Battlefield 3, kdy budeme hrát mod Team Deathmatch, což znamená dva týmy na malé mapě, které jdou proti sobě a my se do toho pustíme. Já jsem tady to natáčel na nějaký polském a tam se to nějak lagovalo, tak zkus štěstí na jiné. Jenom dlouho jsem to nehrál, tak když to nebudu dávat, tak se omluvuji a nesmějte se mi. Nebo budu naštván i na vás. On neumřel de facto? Jo, prdel. Já jsem si říkal, že to není s náma. Homo už. Co tam běhá? Co? Ty jsou nesmrtelný hovada? The fuck, kurva? Co to do prdela? Cože? Debil. Chci mě takhle. Mám sotka, ale vystřelím jednou a musím hned přebít. Cože? Co? Váš tým prohrál. Nasrat. Kupiti. Desátník. Nezvedat hlavu. Ohoho. Další kolo začne za chvilinku. 24. No tak to se ani budu snažit vypínat natáčení. Vyčkáme. Trvání kolo 6 minut. To je hezké. Já doufám, že to nepadne, protože jestli to tak mi pasuje. A jedem znovu. O já. Hlavně za rusáky. Že u Američanů nemám ještě nabrané zbraně a nevím, že já ruskýma se mi hraje líp. USA. Změnit tým? Ano. Ok, tak se budeme snažit tady hrát za naše ruské spoluobčany, jen co mi tady něco stalo se zvukem. Mně se to stlumilo. Už, dobrá. Ne, granát! Si dělat prda. Medic. Já jsem levej, úplně levej. On stojí vedle sebe a netrefím. Ne.
Ale tak medic nějaký nemáme v té v týmu. Doprdele. Co? Fuck you. Kazu ze. Jo, jasně, jasně, jo. Debil. Ty krávo, tak to mě poser, kreteň, debil. Řeku šesti, já si z ní prdám. Nemůj. To je chvíli. To prdala ty vole. Nasad. Co? Co? Já tak to? Co stává, že? Jak to přelestuje? Ne, gra. Au, the fuck? No kemper, aha, jak to, granátomet ještě všem, no to je hezky.
Out? Já v rukavici. Úžasný. A ty vole. Třináct ku dvanácti. Úžasný skóre, fakt úžasný. Jsem se ložil, že mě zabije, debil. Bitch! Děkuji. Váš tým vyhrál? Ano, ano. Prohrál? Co? Nasrat si třeba nechcete. Tak dáme ještě jedno kolo a pak to ukončíme. Teď dáme hezký zvuk. Kdo pozná, co je toto za zvuk, tak dostane hru Battlefield, tak vyhrává předplacení hry Battlefield 4. Počkat, ještě jednou. Ještě jednou. Ještě jednou. Naposled, prosím. Zjistit, co tady ten zvuk. Od čeho ten zvuk je. Co tento zvuk vylučuje, tak vyrábe za FF4 předplaci. Jakoby předplaci. Ahoj, co? To je debil. Už jsem mu chtěl kuchnout, ty vole. Ty vole. Ještě nasrat, ještě mu ustřelím koule a mu ten políbit prdel. Kde je ten z brokovnici? Kde se mnou? Ježiš, to je zase ten kretem. Se nemusím vysmát. OK. Dva, super.
Co? Jo, ha, kretén, tam za tím konec asi. Tak já si taky za kempem, že to mě krtani vidějí, bo. Jsem to, že je to světlo na konci tunelu a ono to bylo světlo na konci hlavní baterky. Vcípni! No, konečně, bo. Myslíš? Fuck. Nahoře. Debil, brokovníci, zase tenhle idiot. Jej, konečně. Možná aspoň nějaký normální score, kolik? 8-8. No je to rávno. Dámy a pánové, já doufám, že se vám tady to video líbilo. Pokud ano, můžete dát like a odběr. Pokud ne, můžete dát like a odběr. A pokud se bude líbit, tak příště natočím i z Hňahňa. Takže se zatím mějte a čau.